Žena se totiž nikdy ve svém těle necítila šťastná. Tak teď je z ní proto Mike. A i když to vypadalo, že si kvůli nelehkému životu sáhne na život, rád se teď o svůj životní příběh podělil s našimi zprávami. Na konci roku se nejspíš staneme držiteli nového ročního rekordu. Bohužel ale není důvod k radosti. Každý měsíc jich nebezpečně přibývá, přitom stačí málo. Chránit se a čas od času zajít na testy. O rozsáhlé epidemii HIV se v poslední době mluvilo třeba v ruském Jekaterinburgu. Skoro 2% jeho obyvatel se tam zákeřným virem nakazilo. A já už teď zdravím pana... Vše se odehrálo přímo nad centrem Londýna a nebylo to poprvé, kdy dron ohrozil životy lidí v letadle. Ještě před několika dny mrzlo, teď to ale naopak vypadá, že se o víkendu ohřejeme. Podle svědků následoval výbuch a velký požár. 26 lidí skončilo v nemocnici, 6 z nich je v kritickém stavu. Dvěma Čechům, které zadrželi v Turecku, podle informací našich zpráv, může v zemi hrozit i výjimečný trest. Mluví se dokonce až o 20 letech vězení. Z terorismu dvojci totiž obvinili v době, kdy je v zemi vyhlášený výjimečný stav a platí přísně protiteroristické zákony. Trest smrti Miroslavu Farkašovi a Markétě Všelichové nehrozí, v zemi totiž neplatí. Jen před malou chvílí jsme navíc mluvili s jejich kamarádkou, která je před odjezdem viděla jako poslední. Tady jsou její slova. Většina lidí ale nemá na to, aby se ze dne na den mohla z tolika peněz vydat. Nová nevědomostní soutěž, bodující po celém světě, konečně dorazila i do Česka. Show Kdo to ví, vás provede Michal Novotný. V rolích kapitánů týmu se můžete těšit na oblíbenou dvojici Michal Suchánek a Richard Genzer. Týden co týden výjíždí náš kutil Adam za vámi, diváky našich zpráv, aby okoukal vaše zlepšováky.